Nazdar lidi, vítám vás a zdravím u nového videa ze Shakes and Fidget. Jsme na S2 a půjdeme se podívat na takovou netradiční, neobvyklou věc. V některém ze svých předchozích videí jsem vám ukázal párkrát mezinárodní souboj cechů, protože tady na S2 máme celkem odstup s naším cechem, protože před nějakými 2-3 měsíci, jestli se dobře pamatuju, se sloučil náš cech, jmenovali jsme se tenkrát Magie a Money, s cechem Synergy. Tedy, že nejsilnější hráči ze Synergy přešli k nám. Díky tomu už tady máme několik levelů přes 500. Je tu Banks, Merlin 32, ten byl zrovna v Synergy, Dimík 502, Taranin a Shadow, ten je nejvyšší, to je 514, tak díky tomu jsme získali celkem odstup a znovu moc děkuju, že jsem členem tohoto cechu, vážím si toho být na takovém fakt super místě, je tu i někdy dobrý si pokecat, v úvozovkách pokecat tady v chatu, jsou tady fajn lidi a to jsem trošku odbočil, zkrátka prostě jsme se sloučili, tak jsme se i v mezinárodním žebříčku cechu posunuli, momentálně jsme na druhém místě. .cz, naše společenství MS, tedy jak jsme se sloučili, tak když jsme se předtím jmenovali Magie a Money a přešli k nám hráči ze Synergy, tak teď se jmenujeme společenství MS. A jak jsem vám právě ukazoval mezinárodní souboj cechu, tak jsou i tady, na tomu jsem nevěnoval až tak pozornost, hráči mezinárodní. Tak mě napadlo, že se můžeme podívat, jak si vedou naši. Na 12. místě, tedy první z Česka, jinak zase série Němců, nějaký jeden Francouz tady čtvrtý, tak je Mario PPP z S5. Takže tím tomu blahopřeju krásnému levelu 517 a podíváme se na jeho poslední souboj. 309 milionů životů, no. Pěkně vydrtil. A jako druhý z českých je náš Shadow 514. Takže taktéž si zobrazíme jeho souboj, ale měl chudák nevýhodu, že stal proti obratňákovi, který využívá vyhnutí. No, 108 milionů kritický zásah obdržel, 129 teďkom, takže s tím se dá těžko co dělat, ačkoliv Karhu byl level 492. A ještě mě teda zaujal 528, on má stejné jméno, nejdřív jsem se zarazil a stejný level úplně na obou světech, ale Bad News Ron je na S8, 528 a pak na S9, takže to je myslím úplně největší level, jestli jsem se díval. Pak je tu nějaká 522, ale 400 něco, případně 500, já nevím, 5, 6, 13, 17. Ale vyšší level jsem nenašel. Tady už jsou hlavně 400, tady ještě nějaká 517. Takže jsem zvědavý, jak vypadají staty levelů 528. Ty brďo, ta 513 má 117 tisíc obratnosti, jo. Ty brďo, chudák zase stál proti tomu, který využívá vyhnutí. Tak level 513 vydrtil 528, i když koukám na ty staty. Bad News Ron je zjevně na XP, tedy zkušenosti. Protože 99 tisíc hlavní atribut. A tenhle má skoro 118 tisíc hlavní atribut. Tak to byl na S9 a schválně jak si vede na S8. Jo, tady má 98 tisíc. To předpokládám, ale vyhrál, to je válečník proti válečníkovi. Ale majsta má štěstí zase na blokování. Jo, vyhrál. Takže takhle vypadá topka, ještě by to chtěl nějakého kouzelníka silného tady třeba. Bych rád viděl nějaký pořádný kritický zásah.
Tak, co tahle 509 tony? No, 187 milionů. $226 milionů kritický zásah. Tak to je zajímavý. 226 milionů, co já bych za to dal při svém levelu 410. Jo, jak na to teďkom koukám, tak akorát mi došly lahvičky. Takže si je rychle doplníme, předtím zvýšíme staty na maximum. Tak a hodíme si tam výdrž. Můžem zkusit i nějaký podzemí, ale moc šancí tomu nedávám. Ale teďkom končil nedávno zkušenostní, jak se mu říká, raritní víkend, kdy padá dřevo a kámen do pevnosti. Takže tu ještě mám jeden kámen, který mi přidá 5 milionů a díky tomu jsem si zvýšil dřevo zase na skoro téměř 500 milionů, kapacitu mám 300, takže i kámen budu mít brzo, no a zbývají mi kouzelníky mám na úroveň 150, jo. A lučišníky mám ještě na úroveň 145 a jestli se dobře pamatuji, tak na maximální úroveň, tedy 150, potřebuju 60 milionů kamene. Jo. Maximální úroveň u bojových mágů, další vylepšení už není možné, ale lučišníky mám na úrovni 145 a teď díky tomu kameni ještě mám možnost je zvýšit na level 150, takže dosaženo právě maxima u lučišníků. A mám nejvyšší možnou obranu, která je zatím k dispozici, tedy opevnění na úroveň 20, tedy budovu na úroveň 20 a úroveň v boji to je 200 a bojové mágy i lučišníky na úroveň 150. Ano, takhle vypadá moje obrana. Takže to mě moc těší, další věc z krku, dáme jeden útok na pevnost. A ještě si vytěžíme drahokam a můžeme se kouknout na nějaké to podzemí, ačkoliv moc šancí tomu nedávám, protože tady to je fakt ta 19 z 20. I tady ta 19 z 20. Bych potřeboval okřídle nějak, no, ten jo. S ním naděje, že teďko momentálně tu žádný už nemám v inventáři. Tak zkusíme toho hada. Tam musí mít štěstí na kritické zásahy, no. Ale ne opačně. Ne, to ještě musím zesílit. Takže tady asi podzemí fakt můžu zabalit, pokud nechci furt klikat tornádo, ale tomu jsem se věnoval právě v některých ze svých předchozích videí asi několikrát za sebou, nevzpomenu teď kolikrát, ale tornádu jsem se tu věnoval opakovaně a další podzemí se obávám. No, obávám se oprávněně, že je nějakou dobu zastaveno tady, protože u levelu 410 už to je fakt hodně pomalu. Takže se přesouváme na V27, tady by to mohlo být o dost lepší. Tak já si jenom dám úkol v hospodě, tak tež mi padl nějaký drahokam, aha, děkuju pěkně, takže můžeme rovnou hned splachovat. Akorát koukám, že by to chtělo lektvar na výdrž. No, to se taky hodí, dobrý. Obratnosti spousta, ale já potřebuju na sílu nebo na výdrž. Tak, co pod tím? No, aspoň zase další na hodiny. Je, tak kde je ten lektvár? Tady je okřídle nějak, ale za 15 zub, jo, ten jsem chtěl zrovna. Takže zvýšíme staty taktéž. A
Paráda. A jdeme se podívat nejdřív na portál. 85% mu zbylo. Má výhodu vyhýbání sice. No, na to se nemůžu dívat. 72, jde to dost pomalu, ale cirkus by nám mohl trošku spravit náladu. No, dobrý. Teď to jenom nepokazit, aby neměl zase veliký štěstí na blokování. No, to už vypadá lépe, je v půlce. Ale moje výhoda se postupně ztrácí. Bude hodně natěsno. Nemám náhodou s těma XXL lahvičkama štěstí na skoro 50%. Ty seš... Ale... Opravdu postava celkem slabá, abych byl slušný. Tak co je s těmi kritickými zásahy? To má být co druhá rána kritický zásah, když to tak vezmu. Ale já, ne on. Jeva. No. Teď stačí poslední. No proto máš štěstí. Fajn, nový level, štěstí 46,19, to bych měl být trošku lepší, štěstí. Vytěžit 100 věcí, perfektní. Koukám ale, že s ostatními úspěchy jsem celkem ještě pozadu, ale ten bojový mák, to vzniklo někdy na začátku zimy, nebo kdy, ta postava. Tak, dáme hned druhý kolo, perfektní, tak to se mi hodně hodí. A koukneme ještě na další patro cirkusu. Ne, nekouknem. Podíváme se tady ještě na V20. Co to je? Trojka. Jo, perfektní. Máme tady na obratnost. Tak já si vyměním čepku. Tady je sice drahokam na všechno. No, mám 28 tisíc. Růžových krystalů. Tak to můžu obětovat. Protože tady mám lepší čapku. A hned jí dám ten černý drahokam. Tak. Ještě ji vylepšíme párkrát. Tak, čtyřikrát, to zatím stačí. A půjdeme se kouknout, nejdřív odkliknem taktéž portály. Zlomyslná Marta, to je myslím mák, jo. A půjdeme se kouknout ještě na stíný svět. No, tak ta už mi zatopila hodně, 90%, také to bude chtít lahvičku. Jo, paráda. Tak, ne, nepůjdem se podívat na stíný svět, půjdeme se podívat na Honzu Smluvaře. Protože tady bych měl mít velkou výhodu, můžu využívat... Dvě zbraně na jednou a následně vyhnutí, ale to musí vypadat opačně, víš, on se nesmí blokovat a ty musíš dávat kritické zásahy, přesně, a vyhýbat se, tak jsem to myslel. No, takže to byl velmi bídný pokus. Ano, tak to má vypadat. Vyhnout se a dát kritické zásahy, ideálně dvakrát po sobě. On má o dost lepší staty samozřejmě, skoro 24 milionů životů, já pouze 11, ale ta výhoda dvou zbraní a vyhýbání je někdy velice účinná, jenomže on nesmí mít dva bloky za sebou, že? Jak jsem říkal, no, a já se musím vyhýbat, budu to opakovat ještě hodně dlouho, přátelé, nebo co?
Ach jo. Cože? Cože? Tak to chci vidět. Honza Smluvař se rozhodl, že mi ve videu ukáže přesně, jak se Shakes nemá hrát. No tak na něj nebudu plýtvat další houby, radši se fakt podíváme na ten stinný svět. Dobře, berte. Ale pak už špatně. Jo. Perfektní, tak aspoň stíný svět mě potěšil, i když toto je bez drahokamu, spláchnout do vece se to myslím nedá, že? Tento předmět, když byl spláchnut, nedostane žádné zlaťáky. Bez drahokamu to je celkem na nic, 11 000 na vyvrtání drahokamu teda nechci obětovat. Bažorosta si už nepamatuju moc, co to je za třídu, no to hned uvidíme. No. Pojď. Ty brďo. 365 tisíc ze 14 milionů. Dobrá rána, Marku, paráda. No, půlka zbyla na mě, to je dost těžký. Škoda. Tak zkusíme ještě jedno patro cirkusu. Jenom dáme hospodu. Tady mi také vlastně bliká portál. Zás využívá vyhnutí a jeho hlavní atribut je síla. Tak, 8 z 10, tak též hadí muž, no, ten má obratnost. Tak teď mám nevýhodu. No, ale není to nejhorší úplně, čekal jsem teda větší výprask. Ty brďo, mi ho snad ještě dáme, ne? 58 a teď to určitě prohraju. Ne, hezky. Tak tohle byl luxusní souboj. Nejdřív to vypadalo nadějnějc, pak jsem myslel, že s těmi 58, tímhletím zlomečkem životu, že mě dorazí, to by byla perla do videa, ale nakonec jsme ho zvládli. Skoro 65 milionů získaných zkušeností, tak tipuju, že máme další level. Je to tak. Tak to mě moc těší, ještě nějaký epic by to chtělo. Madame Mystic. Další inteligence. A na ní neúčinkuje ta první rána. Ale účinkují na ní kritické zásahy, pěkně koukám. No, tak my ten cirkus snad ještě dokončíme. Jediný, co k tomu chybí, jsou epiky, ale jinak teď spokojenost. Co patro to level, že jsme dali hadího muže, s tím jsem ani nepočítal, to jsem ani nečekal. Na Madame Mystic jsme měli štěstí, teďkom na kritické zásahy, ona naopak nám nedala žádný, tak poslední dvě patra se dost povedly. A ten se obávám, že už bude nad naše síly momentálně. I když, jak v první části videa jsem byl trošku, řekněme, nespokojený, tak teď válíme. Teď si můj bojový mák zaslouží velkou pochvalu. Ale už mě dohnal z životy. Jo, oho, perfektní. Tak fakt, že jsme ten cirkus dokončili, tak s tím jsem nepočítal.
Síla, výdrž, štěstí, další level a hned další podzemí odemčené, paráda. 242, 204, no epic pěkný. Kolik mě stojí vyvrtat slot? 7250 krystalů. No, já si ho zatím odložím. A to už si necháme na příště. Ještě můžeme zkusit jednou tu S2. Co je vlastně za denní misi. Připrav se s Magmaron. Máme tu nějaký Magmaron? Ne. Tak si dáme na to, na, jak se tomu říká, zlaťáky goldy a zkusíme si, co si zkusíme. Had je těžký ještě, tohle ještě těžší. Já myslím, že to je celkem jedno, zkusíme třeba zrzavou slepíšici. Ačkoliv tady samozřejmě jsem si jistý, že nevyhrajem. Kde pak? Ne, ani půlku ji nevezmem. Ale s cirkusem velká spokojenost nakonec, to mě hodně potěšilo. Takže 12. podzemí si necháme už na příště. Tak lidi, já se s váma loučím, doufám, že se video líbilo. Like mě moc potěší, případně pokud ještě nemáte odběr, tak ten mě také moc potěší. Myslím, že zase nějaké zajímavé video bude, jak se tady posunem, tak ty podzemí jsou celkem atraktivní. A zjevně za bojového mága či asasina taktéž máme ještě co zdolávat. Takže to už bude ale opravdu poslední věc. Mějte se fajn, čus, bus.